Posloucháte dopolední Radiožurnál, se mnou ve studiu je herečka a zpěvačka Zora Jandová. Tak vás tady vítám, pěkný den. Dobrý den. Všechno nejlepší k narozeninám dodatečně. Děkuji. Mě uchvátil šanzon k vašim padesátinám. Teda, ona to byla celá deska, ale ta jedna píseň se jmenovala 50-50. Líbila se mi. Palice tvrdá, duše měkká, jak Diftín a spousta jiných zajímavých textů tam je. Co k 60-tinám? 60-60 to asi už nejde, co? Tak tam ona tak končí, ta píseň končí, jakože tak už je mi trošku víc než 50 a že už se na mě ta zubatá ksichtí a tehdy jsem to viděla takový jako protest song a teď už tolik neprotestuju, teď už mám spíš takový trošku nadhled odstup a je to tak jakože tak už je mi z čisté jasna 60 a že už mě ten život naučil rovně stát a hlavně se z ničeho. Aha, rozumím. Moment, takže ta píseň existuje. Ano, existuje, jako budu ji zpívat teď. A kdy teď? No, jako teď? Ne, teď ne, takhle mám teď asi za týden. Já to neumím spočítat, takový jako bilanční koncert mám. Co chce člověk lidem, kteří mají vás rádi, zaspívat na svém bilančním koncertě? Tak já především tam chci mít kamarády, že jo? A to potom je jedno, co jim budu zpívat. Když člověk si chce zaspívat s kamarády, přáteli a pro kamarády a přátelé. Určitě, ale tak já samozřejmě, že jsem ješitná, že bych chtěla ukázat, jako, co jsem všechno kdysi zpívala a jak jsem ta přešikovná paní Jandová, ale to už jsem taky vlastně z toho vyrostla. Jako to jsem si říkala těsně před těma 60 doma, jak se přehoupne člověk jako přes nějakou číslovku, tak pak to hodnotí fakt jinak. No. Ale mám tak především jinak. Mám tam skvělýho hosta Jirku Šmicra. A takže to jeden ten jeho protest song si vybavuju úplně živě. No, takže já si myslím, že spousta z mých hostů to řekne za mě. Víte, proč tady sedíte? Protože jste si mě pozvala. No jo, já jsem si totiž vypsala, co všechno, líbí se mi, že se pořád něco učíte, tak jsem si vypsala, co všechno umíte. Vím, že ilustrujete knížky, malujete obrazy, taky píšete knížky pro děti, stvořila jste Radio Junior, jste certifikovanou masérkou se specializací na klasickou sportovní lymfatickou a holandskou masáž, kondiční a sportovní specialistkou, vystudovala jste Vysokou školu Palestra. Vnitře jste absolvovala doktorantské studium masmediální a marketingové komunikace a reklamy, máte za sebou kurz mediace a truhlařiny. Když si chcete v něčem zahrát, tak si to napíšete a když si chcete něco zaspívat, tak si to zaspíváte nebo si to přeložíte. Mě to fascinuje, jo. A vím, že jste to udělala všechno poctivě. V nějakou chvíli se všechny ty vědomosti, které člověk pozbíral, spojí. Už se to děje. Ano, já jenom bych vás ještě opravila, vy jste řekla, umíte, já dělám všechno pro to, abych se zlepšovala, ale nikdo nemůže říct tak úplně, že něco umí, protože pořád ještě se dají odkrýt vrstvy, které nezná, do kterých se ještě může zahloubat, takže tak, ale maminka tomu kdysi říkala, že jsem v každém hovínku zavařečku a byla trošku nešťastná z té mé širokorozchodnosti a nakonec se to právě zhruba před těma 10 lety všechno tak začínalo pospojovávat, ale hlavně se to pospojovává ve mně, což je úplně to nejdůležitější. Můžeme být konkrétní? Nějaký příklad, kdy člověku se prostě spojí umění? Jsem si vzpomněla, jako, že umím udělat tu židličku, jo. To, vyrobit židli. To jako s příklepovou vrtačkou a tak. Jako se kamarádím, ale já takhle, určitě to bylo třeba to Radio Junior. To byl výsledek všeho toho, co jsem doposud dělala, protože jedna moje kolej šla tvorba pro děti, druhá moje kolej šla psychologie, což prostě ty všechny ty školy, které jsem absolvovala, ty se mi k tomu hodily. A masmediálně marketingová komunikace, tak to, když někdo něco vyrobí, tak to musí umět prodat. Nebo mělo by to tak být, ale hlavně než to začne vyrábět, tak by se měl zamyslet nad tím, jak to bude vypadat a už mít vlastně celou koncepci mikrocíle, mezocíle, makrocíle a to zase je z toho sportovního tréninku, z té sportovní školy, kterou jsem vystudovala. Takže vlastně to plánování a i vystačit se svými vlastními silami, i když jich třeba člověk nemá v tu chvíli hodně, tak si je stejně musí naplánovat. No tak tohle to mi pomáhalo. Ano, tak v tomhle tom se to všechno pospojovalo. Je něco, co jste si říkala,
z těch studií různých, nebo z toho učení, kdy jste si říkal, tak tohle bylo zbytečný. Nebo takhle, bylo to jenom pro moji zábavu, ale vlastně se to k ničemu hodit nebude. Takhle, to já si vlastně nějak nikdy ani pořádně neříkám, protože hlavně to dělám, protože mě to baví. Mě to extrémně, všechno, co děláme, mě extrémně baví. Nevím, jestli je to tím dobrým výběrem, anebo dobrou povahou, protože... Šťastná povaha. No jasně, protože jako já se přistihnu, že třeba mám jít uklízet jako doma, že jo, a tak jako jsem trošku napruzela a taková jako toto, no a končí to tím, že už si tak jako zpívám a je mi to jako úplně boží. A teď se ale vzpomínám, že naše mladší dcera, když jí bylo nějakých 5, 6, vlastně už byla ve škole, nějak čerstvě ve škole, něco měla psát a nešlo jí to, jsem slyšela z toho jejího pokoje, proč mi to nejde. No tak asi je to dědičný, já to zřejmě slízla taky po někom z předků. Je mnoho talentů výhoda nebo nevýhoda? Tak jak se to vezme? Pokud se na něco zacílíte, tak jste průraznější. To je jasný, že kdybych asi dělala něco jenom, tak bych se možná mohla dostat dál, ale při mé povaze vlastně by to ani nešlo, takže vlastně to je, na kdyby se nehraje. Ale určitě to větší soustředění na nějakou věc je důležitý. To znamená, ale zase já to mám, já když něco dělám, tak pak odpojím to všechny rušivé elementy a soustředím se a dokážu to. No. Jak zvládáte čelit tomu, že vlastně lidé vás pořád mají jako herečku a zpěvačku a někdy, když jste úplně v jiných oborech, tak musíte nutně slyšet větu, co tady dělá ta herečka? No jasně, tak když jsem přišla do rádia, tak to bylo jako ta paní Jandová, jo, to je ta jako to, tak čekali asi, já nemyslím si, že se tady budu lakovat nehty, že jo, nebo něco. Ale naštěstí jsem měla jako kliku, že jsem prošla takovým výběrovým řízením tříkolovým s psychologickými testy, ale to bylo hlavně dobrý pro mě, kde se ukázalo, že vlastně jako na to mám. Ale co mě spíš potěšilo, nebo vlastně možná i vyděsilo, že tam byly, to byl takzvaný Hoganův test, kde máte prostě jenom něčeho dosáhnout, aspoň několika procent ze 100. A já jsem třeba měla 100% ze 100 učenlivost, jo, nebo 97% řízení, jako manažerské schopnosti. A já jsem se pohybovala pořád 95 až 100. A tak to jsem si říkala, to jsem nějak nečekala. Jo, no, ale to neodpovídá na moji otázku, jak člověk čelí léta tomu, když se věnuje třeba převážně jiným věcem. No tak nečelí, má vnitřní právě, že má něco, o co se může vnitřně opřít. Co tady dělá ta herečka? Takže to je ten vnitřní klid. Jednak teď už k tomu přispěl právě třeba i ten věk, ale já už nemusím někomu nic vysvětlovat. Tak jako bohužel prostě jsem ta generace, která ještě nemá za sebou tu elektronickou stopu z minula. To znamená, že jsem nedohledatelná v mnoha ohledech, zaplať pámbu, protože to by teda bylo zajímavý. Ale nemusím to nějak dokazovat. No. Sice třeba, když jsem šla na soustředění od tělocvikářské školy, tak si mysleli, že jsem tam na dovolený. Že nevěděli, že jsem jejich nová spolužačka. Tak jim bylo 18 a mě bylo pro kolik 40 a něco, že? Hostem Radiožurnálu je dnes Zora Jandová. Já se trošku zdráhám říkat herečka a zpěvačka, protože vlastně nevím, jak bych vás měla titulovat, abyste byla spokojená. Já jsem spokojená se vším. My jsme se bavili o množství talentů. Do čeho se vám teď nejvíc chce? Mně už zase chybí lidi. Už mi chybí lidi. A protože vlastně jsem zjistila, když jsem se tak ohlídla zpátky, tak jsem zjistila, že jsem odjakživa vlastně potřebovala komunikaci. Někoho pospojovávat, někoho usměřovat, někoho něco učit, od někoho se něco učit, hrát pro někoho, zpívat pro někoho. Takže vlastně a komunikace. A tím, že ještě vlastně studuju, tak vlastně zjišťuju, že to je alfa a omega a zároveň to je jaksi vlastně oblast, ve které děláme nejvíc chyb a přitom se dá poměrně snadno opravit. Opravíte chyby v komunikaci možná z nás než nějakou židličku. No ale to pořád nevím, k čemu to směřuje. K čemu to směřuje? Zase povedu kurzy, zase, ale vlastně chci, já mám takový jako kurz Hodinová manželka, kde vlastně
myslím si, že, ale můžou tam chodit i muži, ale tak je to, že naučím úplně triviální věci, jako teď vlastně chráníme přírodu, nekupujeme brčka, plastový kelímky, nebereme si ty plastové tašky, tak si pojďme vyrobit síťovku, uháčkujme si ji sami. To dokážu lidi naučit. A při tom háčkování, protože jak bylo, dřív se dralo peří, tak se dá spousta věcí vykomunikovat, povídat si úplně normálně z očí do očí a povídáme si. No, tak to taková psychoterapie. Chlapi nebudou učit asi háčkovat, ale možná, že někdo bude rád. Chce se vám ještě hrát? Moc, mě to baví. My hrajeme v divadle na Fidlovačce, že jsem takovým stálým hostem, už 9. sezónu muzikál Jeptišky. To je bezbřehá sranda. Legrace, sranda může se, že? No, tak už je to taková ještě chvilkama nekorektní. Legrace chodí tam jak mladý, tak starý. Brečej smíchy, hýkají úplně prostě. A ty se tam pozývají prostě strašný zvuky, to, kdo ví, co tam dělají. Ale a to nás tak obrovsky vlastně nabíjí. No a na konci se teda ukáže, že vlastně to nemyslíme jenom tak úplně bezbřeze, bezbožně. A tak to člověka nabíjí. A já tam mám takový monolog, který je improvizovaný, a protože vím, že chodí kolegové do portálu na něj koukat a taky už tam máme štamgasty mezi diváky, tak vždycky si musím vymyslet nějakou kulišárnu, a aby mě to bavilo, já právě pořád, jak potřebuji něco mít, nějaký ty nový impulzy, tak vlastně musím vymýšlet kulišárny i na sebe, abych pořád jako měla... Takže já to jako neuslyším dvakrát to stejné. Ne, rozhodně ne. O čem je ten monolog? No, tak tam jsem sjetá takovým... Jeptiška nemůže být sjetá. No právě to je takový tak nekorektní představení, ale je to opravdu ta americká hra, tak to musí mít nějaký mantinely, ale vlastně si tam hledám nějaký situace z filmů, vlastně to, ona miluje filmy, ta moje figura, a takže vlastně odkazy na různý filmy. A teď jenom hledám, co se do té situace hodí a prostě se tam tak vlaju. Když jsem se dívala na to, co všechno jste si v posledních letech na divadle zahrála, tak to byly i velmi výjimečné ženy, když pomenu tady tu jeptiškovou postavu Edith Piaf, japonská tanečnice Mitsuko, Frida Kahlo. Mají ty ženské něco společného? Tak tyhle ty velmi ojedinělé, ale taky velmi osamocené bytosti. Asi ano. To jako zvláštní byl osud tý Mitsuko, protože ona byla tanečnicí v nějakém klubu privátním, ale údajně nebyla gejša. To se asi nedozvíme, protože Japonci si její pověst hájí velmi silně. Ale seznámila se v 18 se svým mužem, což byl šlechtic Rakousko-Uherský, a ona se stala hraběnkou. Přesadila se po 2 letech té známosti, přijala křesťanství, a dokonce bydlela tady v Poběžovicích, což je kousek od Domažlic a od německých hranic. A takže vlastně zase její problém byla komunikace. Jo, zase ona nebyla schopná se domluvit ani se svými vlastními dětmi. Ty uměly německy líp než ona. Edith Piaf skvěle komunikovala s publikem, ale problémy v osobním životě. Obrovský. Frida Kahlo, no to je stejný problém, to je jako vlastně překonávala pořád nějaké překážky, příšerná autonehoda, příšerný zdravotní stav, ale pořád vlastně jako se něčeho dobírala, za něčím šla, tak to mně přišlo jako vlastně ty osudy jsou vždycky v něčem se potkávají i se mnou, ale asi teda musím říct, že ta Mitsuko, ta mě trošku štvala v některých momentech, protože on, ten její manžel pořád něco studoval a to byl výborný, ale ona si dovolila, když on byl zavřený v pracovně, tak ona si dovolila malovat, jo. Tam ještě je vidět, jak neměla tu sílu jako se vzbouřit. Tak měla japonskou mentalitu. No právě. My jsme tady mluvili na začátku rozhovoru o vašich narozeninách. Vy jste loni vyprovodila i svou maminku, starala jste se o ní doma. Podobná situace, znám to osobně, člověka obohatí, i když každý si z těch odchodů asi bereme něco jiného. V čem to bylo zásadní pro vás? Já jsem se naštvala, tak to bylo velmi osobní, velmi intenzivní, velmi namáhavé, krásné, úžasné období, ale já jsem se naštvala, protože jsem si říkala, já si mohla dovolit.
vypnout, vypustit veškerou práci. Já jsem se dozvěděla, že maminka má jenom pár týdnů onkologický problém, zasaženo úplně všechno v těle, co mohlo být, takže maminka to nevěděla, hráli jsme takovou hru, že jí je špatně, protože má nové léky a že až je dobere, takže jí bude líp. Ani jsem nemusela lhát, protože to prostě jsem věděla, že jak to končí a že jí bude líp, že jo. Ale já jsem se naštvala z toho důvodu, že vlastně jsou lidi, kteří by se o ty svý blízký chtěli starat, ale nemůžou si to dovolit, nemají třeba tolik prostoru doma, nemají, mají práci, kterou nemohou opustit, i když teď zaplať pánbu se aspoň něco posunulo, že už teď můžou být 3 měsíce s někým a jako kdyby byli na nemocenské, dostávají nějakou tu dávku, ale to pořád není to. Já jsem potřebovala třeba zaparkovat na Karláku, potřebovala jsem takovou tu nálepku invalida a dozvěděla jsem se, že rakovinám se to nedává, protože buď se z toho dostanou, stačí rychle umřít, než se to vyřeší. Jo, takže tohleto... Bych se naštvala taky. No jasně, ale zase jsme u toho pospojovávání. Teď ještě na to nemám sílu. Na tohleto nemám sílu, abych ještě se pustila do boje, protože je to ještě příliš čerstvý. Ale pokud mě někdo bude chtít využít, tak ráda se připojím a až to všechno zpracuju, tak se do tohoto boje pustím. Protože budu se snažit pospojovat lidi, kteří o tom třeba nějakým způsobem budou rozhodovat. Až to všechno zpracuju, to znamená, ještě není zpracováno. Samozřejmě, že ne. Jako, já už tak jako nebrečím tolik, ale samozřejmě, když se blíží Vánoce a já nemám ten recept na ten salát bramborový, protože prostě máte pocit, že ty maminky jsou tady věčně a budou tady věčně a vždycky vám ten salát udělají. A nikdo ho u nás doma nejí, já jsem si ho udělala, skoro jsem se strefila loni, ale to není ono. No tak takovýhle momenty mě dostanou, nebo vidím prostě ještě lžičku, která je ještě zašpiněná od čaje, protože maminka neměla myčku, jo, no tak tyhle ty věci, ty mě dojímají. Ale budu babička, což je dobrý, tak zase se ten život obrací někam jinam a to je hezký. No, no je to takové odbrojující téma. Přemýšlím, jestli se k tomu máme ještě trošičku vrátit, protože bylo tam jenom to naštvání? Tak bylo to... Tohle já chápu, to je ze společenského hlediska nepříjemné, ale v té osobní rovině zjistila jsem, že skutečně mám daleko víc sil, než jsem si myslela, ale já jsem to věděla, já jsem to měla podložený studiem sportovní školy anatomie fyziologie. Zároveň jsem věděla, že když zvedám těžké břemeno, že musím prostě z určitého úhlu a prostě pokrčit se v kolenou a jo, to prostě, ale přitom jsem byla obrovský laik, jo. Ale tam mi třeba, co jsem zjistila, že mi je herectví úplně na houby, protože na to herectví nestačí. Tam musíte opravdu najít vnitřní sílu na tu přetvářku, na ten radostný obličej, anebo i na to nejít za tou mámou hned, když zavolá, aby neměla pocit, že se něco děje. Takže já jsem prostě musela, mami, počkej chviličku. Jo, a nutila jsem se... Tam to člověk někde rozdýchává za rohem. Samozřejmě, ale ne, takhle, co bylo to zjištění, že mám skvělou rodinu, že holky... Úplně senzační, Viktorka dojížděla, protože má rodinu už v Praze, my jsme v Mníšku. Esterka v tom žila a pomáhala, prostě úžasná. A hlavně největší frajer byl Zdenek, který, jako já jsem mu řekla, hele, já prostě teď nebudu pracovat, budu se starat jenom o tu mámu, budeme jí mít tady doma, nebude to pěkný, bude to prostě, dokud to bude zapotřebí. A on říkal, no jasně, ale vůbec nic jiného neřekl. A já jsem věděla, že to je jako mistr světa, největší frajer, kterýho jsem mohla, to byla největší výhra mýho života. Pojďme k hyperaktivitě. Já vás trošku tak vnímám, protože mnoho energie, mnoho věcí, má to určitě i své nevýhody. Člověk to asi s nás přetáhne, že má pocit, že pořád může a najednou ho to někde položí, ne? Tak mě nesmírně pomáhalo tai chi, protože jsem se naučila líp poslouchat svoje vlastní tělo. Ale to se mi to poslouchalo, dokud jsem nebyla zaměstnaná tady v rádiu a nevytvářela nový projekt. Protože když děláte něco nového, což stanice Radio Junior byla, tak vlastně musíte být u toho. To se nedá. Tak jsem tady byla 16 hodin denně, postupně jsem opustila vedení kurzů, takových těch, prostě v těch fitness centrech a podobně, protože jsem nemohla slíbit, že tam budu přesně na čas, protože jsem musela být tady a musela, to nebylo jako, že bych jako byla paní manažerka důležitá, to ne, to nešlo. A taky vlastně jsem přestala tím pádem víc poslouchat svoje tělo, míň jsem cvičila. A skončilo to tak, že jsem přecházela jednu chorobu, druhou chorobu, chřipka, přece tady musím být, nedá se nic dělat, nikdo to za mě neudělá. Asi by taky ani možná neudělal tehdy, ale najednou šup
a přišla obrna lícního nervu, opar v oku, přestala jsem vidět na oko, hrozilo, že neuvidím na to oko vůbec, že neuvidím už ani na to druhý, protože se to druhý k tomu prvnímu přidá, protože mozek takhle funguje. A najednou mě to tak hezky zastavilo, že jsem vlastně tu hyperaktivitu potlačila, rozpustila, zjistila jsem, že především se musím prostě zachovat já pro sebe, pro svoje blízké, a to byla dobrá lekce. A ono to vypadá, jak jste pozitivní, že vás vůbec nic nesrazí na kolena nikdy. Já si umím představit, že kdyby měla herečka obrnu lícního nervu, tak jí to prostě dostane, protože jí napadne. No, že tak prostě... za 6 neděl už jsem stála na jevišti, ale já zase měla tu výhodu, že jsem, to je zase to, jo. Jak jsem v každém hovínku za verečku, já jsem vystudovala Vysokou školu tělesné výchovy a sportu, kde jsem měla i masáže, rehabilitace, vystudovala jsem si tradiční čínskou medicínu, to znamená, že já jsem, masáže tujna, takže já jsem věděla, jaký bod si mám masírovat, co mám dělat, jaký svaly mám zapínat, chodila jsem na k fyzioterapeutům, byl průšvih, že byly Vánoce, že tam nebyl nikdo stálej, ale že se na mě vystřídali tři a každý mi ale řekl ještě něco navíc. A já jsem opravdu cvičila a navíc jsem se vrátila do role, která už byla jasně daná, takže ta pusa už se formovala do něčeho, co už znala. A to tělo moje se formovalo do něčeho, co už znalo. Takže jsem se zase pokorně vrátila k tajči a jako někteří lidi po půl roce nezapískali a já už pískám. Na tajči se ptá někdo z našich posluchačů, Honza Janout píše, chtěl bych se zeptat Zoriandové na tajči, ale já vlastně nevím, na co se pan Janout ptá. Já taky ne. ne no, jestli ale, je to dobré, ne, nebo jestli ne, je to k něčemu, ne, nebo... Ne, tak, takhle, možná je to dobrý korektor. Jednak je to skutečně protistresová záležitost dneska, protože pořád poslouchám Radiožurnál, tak dneska jste se ráno povídali o úzkostech, že čím dál tím víc lidí má, trpí úzkostmi a že to je pohyb je nejlepší antidepresivum, tak skutečně to tajči můžu doporučit, anebo prostě nějaký jiný směr, který směřuje ke stejnému cíli, třeba yoga, protože ta se s nás naučí, tajči se učí v sestavách. Dobře, takže to si myslím, že ano, tajči v tomto ohledu mě totiž zbavilo takové té nutnosti být všude první. To jsem měla. Tak ona ta profese k tomu vede. Byla jste i na mistrovství světa, to tam jede člověk proto, aby nebyl první? No, tak jo. Stejně jsem trošku první byla v něčem, že jo, tak jsem třeba byla první neaziatka, nebo první matka, která kojila, nebo něco přímo vedle koberce, nebo něco takového asi tak, jako jo, ale ne, to už, to jako vlastně, tam totiž ty východní filozofie, tam se dost často objevuje to, že i ta cesta je cíl a mě baví právě i to plení toho, myslím, plevel, vytrhávat plevel, plečí. Jsem chtěla říct pletení a to už je zase všechno jiné. Ne, prostě vytrhávání plevele mě baví stejně tak, jako že potom vidím, že ta řepa je výborná, že není zadušená tím plevelem. Pojďme na další otázky. Marcela Skolína se ptá Zorky Jandové. Mluvila jste o kurzu háčkování síťovek a psychoterapie. Kam se můžu přihlásit? Tak... To už běží. Tak, já jsem to nenašla. Ne, já ještě na to nemám úplně čas, ale mám už, jako přijímám kamarádky, teda buďte, staňte se mojí kamarádkou, dostanete se do té party. Ne, tak stačí, když mi napíšete sem třeba do rádia, tak to se domluvíme nějak, vás někam šoupnu. Koncert jubilejní se odehraje tedy 19. v 19 hodin v divadle na Fidlovačce. Kromě Jirky Šmicera, kdo tam bude ještě jako host? Jana Richterová, Franta Segrádo, Jana Richterová skvělá písničkářka, Franta Segrádo taky zpěvák, úžasný šansonier, Jirka Šmicer navíc ještě teda smrtelně pobaví a tak to jako věře. Ale potom ještě rodina, protože mám širší rodinu a všichni se nějakým způsobem zpívají nebo tak, takže vystoupí i moje rodina, která pro mě natrénovala cosi a bude to velmi napínavé, protože Viktorka s Bříškem má o měsíc později termín, ale už může to prostě přijít, že jo? Takže možná, že bude i porod příjmem jako přímo na jevišti, to uvidíme. A vy víte, co pro vás k 60 nám natrénovala vaše rodina? Takhle, my už jsme ten koncert měli v Brně, takže já jsem už jako viděla
Ale oni ještě tvrdí, že ještě mají v zásobě nějaký jiný šrapnel, tak uvidíme. Tak to rozhodně bude zábava. Eva píše, zdravím vás, muzikál Jeptišky je skvělý, ráda bych se přidala na sedánky při háčkování síťovek. Ne, tak takhle, přijďte třeba na ten koncert, tam se uvidíme. Mě by to zajímalo, to háčkování síťovek, která mě by spíš zajímala ta komunikace, protože já jsem nikdy neuměla uháčkovat nic jiného než řetízek a není mi dán talent manuálních prací. Háčkování je jenom řetízek. To není nic jiného, pletení je horší. Já z řetízku neudělám síťovku. Ale já tak, jak dovedu své žáky od prvních krůčků až na konec sestavy, tak provedu své žáky od prvního očka až k té síťovce. Slovo komunikace v našem rozhovoru zaznělo minimálně tak 10krát, možná 15krát, možná i 20krát. To znamená, je to vaše klíčové slovo. Vypadá to jako, že to teď vnímáte jako věc naléhavou. Kdybyste měla lidem teď o těch věcech, které v komunikaci děláme špatně, říct si to nejdůležitější v krátkosti, co byste jim řekla? Myslíme si, že si ten druhý myslí to též, co my. Že se neumíme zeptat, že neumíme navázat kontakt, že volíme komunikaci přes maily a ne přes z oka do oka. A to bych asi, já právě proto chci, abychom si povídali, tam vůbec nejde o síťovky, že jo. Prostě jako samozřejmě to je úplně jedno, co při tom budeme dělat. Ale jde o to, že se spousta věcí vymyslí a že já tak hlavně já počítám s tím, že přijdou i lidi, od kterých se něco dozvím a naučím já. Někdo by rád komunikoval, ale ty těžké věci se říct, to známe všichni, ty se říkají špatně. No, tak se naučíme, jak se říkají. Sebrat tu odvahu a přijít a říct manželovi, ale já už to takhle nechci, nebo kamarádovi, že prostě se chová hloupě, ale ne každý tu koráž má, jak ji sebrat? Ne, tak to je právě to, co si myslím, že můžeme jedna od druhé, jeden od druhého, anebo jedna od druhého, druhý od jedné získat. Že se vlastně, to nejde jenom rada, ale tam jde o to, abyste se dozvěděla ještě to zázemí. Ty učebnice na to existují, všechno existuje, to všechno najdete. Jenom ale potřebujete někoho, kdo tomu dá ten lidský rozměr. A v momentu, kdy se naučíte používat lidský rozměr s novými technologiemi, tak je to úplně nejlepší kombinace. S novými technologiemi? Jasně, tak se musíme nějak pospojovat. Jako jsou rádia, jsou počítače, jsou chytrý mobily a tak. To všechno jako funguje, ale... To jo, ale teď jsme se teď bavili o tom, že člověk tu komunikaci bude trénovat z oči v oči. No ano, ale musíme se nějak svolat. Jo, takhle. Halo, přijďte. Zora Jandová, herečka a zpěvačka, vy jste si plánovala, že budete žít do 120 a potom vlastně do 150, jak jste na tom teď? Jo, do 150 trvám na tom. Plánuje hodně. Ano, teď už jsem se z puberty, můj mistr říká, prvních 50 let se učíš, druhý 50 let se učíš a rozdáváš, třetí 50 let se učíš, rozdáváš vědomosti a užíváš si to. Takže teď jsem na začátku té druhé fáze. Mistr ještě žije? Ne. ne, žije. Omlouvám se za žije, ale ztratil se. Ne, žije. Zora Jandová byla hostem Radiožurnálu. Děkuju za váš smích i optimismus a ať se vám daří. Hezký den, ať se daří i vám. Lucie Výborná přeje to samé. Pěkný den a ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.